Při příležitosti stých narozenin syra Nikolase Vintna byl na pražském Petříně otevřen sad zachránců dětí. Myšlenka na vytvoření sadu vznikla při rekultivaci parku a má být uctěním památky všech lidí, kteří za války pomáhali židovským dětem i přesto, že tím ohrožovali vlastní životy. Vzpomínám na Vintna a na jeho báječný nápady a jak všechno zařídil, i když jsme tenkrát neměli vůbec ponětí, kdo a co udělal. Mě bylo 11. No, hrála jsem statečnou jako všichni ostatní a my jsme zrovna přes ten kanál jeli v noci. Tak to mě strašně mrzelo, že jsem zase neviděla moře. Co vaše rodina, jak na tom byla? No, moje rodina přestala existovat. Já jsem se vrátila po válce a byla jsem úplně sama. Nikolas Vinten zachránil 669 převážně židovských dětí před jistou smrtí v nacistických táborech. Na počátku války zorganizoval vlakové transporty z Prahy do Británie. Dneska má narozeniny Nikolas Vinten. Co byste mu popřála? Hodně, hodně zdraví a radosti z dětí, kterých zachránil, a aby si s nima ještě hodně, hodně užil. Ať je dlouho živ a zdrav. Já už jsem mu popřála, protože já jsem byla v Londýně v sobotu. Popřála jsem mu hodně zdraví, hodně štěstí. Dostala jsem přízvisko Vinton Train Girl, což bylo vtipné. Sir Nicholas Vinton má neuvěřitelný smysl pro humor a já jenom žasnu nad jeho vitalitou a přeju, aby mu to vydrželo. V sadu byly vysázeny jabloně s příznačnými názvy Matčino, Otcovo, Panenské a Míšeňské. Nedaleko jabloní vyvěrá pramen. Při rekultivaci sadu byl obnoven a pojmenován po syru Nikolasi Vintnovi. Město se rozhodlo, že může vlastně úplně přirozenou formou připomenout násilí a rasismus a na druhé straně hrdinství lidí, kteří neváhali nasadit životy, proto zachránit tehdejší děti a ukázat tak dnešní populaci, s čím jsme se v minulosti vyrovnávali a jaký to má vzkaz pro dnešek. Chtěli jsme samozřejmě připomenout to výročí, chtěli jsme připomenout děti, které už tuto šanci nedostali právě protože 1. září vypukla druhá světová válka, ale chtěli jsme oslovit mladou generaci a chtěli jsme jí dát inspiraci dobrem toho příkladu. Toto je vlastně jeden teda z těch činů, který má úzkou souvislost s projektem Vintern Train, který s Českými dráhami připravujeme na 1. září tohoto roku. 1. září se totiž z Prahy do Londýna vydá zvláštní historický vlak tažený parní lokomotivou. Ten má připomenout 70. výročí Vintnovy záchranné akce. Ve vlaku pojedou někteří z potomků zachráněných dětí, studenti uměleckých škol a významné evropské osobnosti. Myslíte si, že je to tady dobrý nápad nasázet sem jablka, třeba ne nějaký slavnostnější stromy? Ne, já si myslím, že jablko je základ zdravé stravy, kuchyně a všeho. Ne, já si myslím, že to je dobrý nápad.